Čau lidi, tak vás vítám u novýho vlogu s pořadovým číslem 42. Asi to bude jediný číslovaný vlog, který tenhle měsíc udělám. Ale na druhou stranu mám pár zážitků, o kterých vám klidně něco řeknu. Takže jako prvního tu máme zubaře. Vždycky, když si myslím, že už mě nic nepřekvapí, že jsem zažil hodně, tak mě vždycky něco překvapí. Paní doktorka mi řekla, že je dost možný, že u tu sedmičku vpravo nahoře přijdu. Ale že si ji pokusí zachránit. Ovšem, záchrana zubu rovná se moje smrt. Skoro. Paní doktorka si vzala nějaký přístroj, kde na konci byla takováhle jehla, která byla uvnitř dutá pravděpodobně a proudil v ní vzduch nebo voda, nebo já nevím co. Zároveň si uklonila nějakou antibakteriální pastu, kterou se rozhodla, že mi pomocí té jehly narve do těch kanálů. Jo, to byl krásný zážitek. Jeden kanál byl dobrý, druhý ne a třetí už vůbec. Kdyby pokračovala ještě 5 minut, tak se ke všemu přiznám. Má po mně nic nechtěla vidět, ale já bych se přiznal. No opravdu mega humus. No, zub se každopádně odpočívá, tak uvidím březnu, jestli se ho podaří zachránit, nebo jestli bude muset ven. A přitom já chci sudej počet zubů. Dřív jsem měl 32, pak 30, pak 28, a nechci mít 27, to je blbý. Jako další bych si s váma rád popovídal o kouření cigaret. To téma je hodně kontroverzní a budí hodně emocí. Co tím myslím, vám řeknu později, ale nyní mám dát takovou malou exkurzi mým životem s cigaretami. Poprvé, když jsem se zapálil, mi bylo 12 nebo 13, když jsme byli na chatě u babičky s bratrancema. Cigarety tehdy stály okolo 20 korun a když jste řekli, že je kupujete pro tatínka, tak vám je prodali. Chodili jsme si zapalovat tajně křece a pak jsme si dávali žvejkačky, aby z nás nebylo nic cítit. No a pak jednou jsem si dal 3 cigarety za sebou. Sice jsem se nepozvracel, ale špatně mi bylo. Ob žaludku motala se mi hlava. Šel jsem si zaplavat a jenom jsem tak ležel ve vodě, ve studený a nechal jsem si oplachovat hlavu. Bylo to opravdu nedobrý. Potom jsem si dal cigaretama na nějakou dobu pokoj a tuším, že jsem si zapálil se až 16 někde v hospodě u piva. No, byla hezká hospoda, ale každopádně ani cigareta, ani pivo mi tenkrát nechutnalo. Jo, to se změnilo. Potom je možný, že někdy v průběhu těch příštích let jsem si cigaretu dal, ale po 20. roku jsem byl určitě nekuřák. To se všechno změnilo s mojí novou prací. Pracoval jsem ve velkém kolektivu lidí, kamarádů a většina z nich byla kuřáci. Já jsem rok nebo tak 8 měsíců vydržel, ale jakmile se práce stávala víc stresovější a spousta mých kamarádů chodilo debatovat na kuřárnu, tak jsem se do toho dal taky. V té době jsem ale moc nekouřil. Dát si jednu tvrdou cigaretu, mě pěkně škrábalo v krku, a motala se mi hlava. Nejradši jsem měl lehký nebo dokonce super lehký cigára. A jak mi tenkrát říkali, tak jsem ani moc dobře nešlukoval. Jo, ale to se taky změnilo. No od té doby už mi to zůstalo. Doufám, že jsem u vás nikdy nebudil dojem, že to je něco pěkného, něco vonavého a něco neškodlivého. To určitě ne. Je to prostě závislost a můžu si za to sám. A jenom doufám, že s tím nikdo z vás nezačne. Dobře, ale teď se vrátím k tomu, že to budí docela velký emoce. Na streamu můžete vidět můj vlog Nasranej kuřák, který se týkal toho, že přestali prodávat moje oblíbený zapalovač. Zdravím Kačku. A i když tenhle ten vlog je pěkně starý, tak ho někdo dal na diskuzní fórum Raketa, kde právě debatovali o těchto zapalovačích. No a to by ústilo v pár zajímavých komentářů, který vám přečtu. Lol, dement. Kuřáky střílet. Blá, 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 mně se serere, vůbec vole, tak nekuř, sere tě to. To tam opravdu je napsané. Tak přestaň kouřit, ty ubohej demente. Vylízanec. Ježíš, co je to za pošuka? No ty vole, to jako mělo být vtupný. Nebo tě máme litovat, nebo jako co? Je to akorát trapně, ty seš debil. A jako vždy na závěr to nejlepší. Tak přestaň kouřit, hahaha, seš prostě jen jedno vymaštěný máslo, co neumí nic jiného, než si strčit tu trubičku s tabákem do huby. Doufám, že si tam jednou dáš granát a odpálíš ho. Nejenže tím prospěješ nám všem, co nekouříme, ale pomůžeš tím ani ten čůrákup z Bruselu. Papá, hezký večer, ráno, odpoledne, zakončeno smajlíkem. Na tom YouTube je opravdu krásná nenávist. Zdravím Zbyňka. Samozřejmě nejlepší je si z těchto těch urážek nic nedělat. A většinou vás ani neuráže jiný vlogeři, nebo lidi, co by dělali videa. Ale jen někdo, kdo se rád schová za masku anonymity internetu a hezky si zanadává.
To všechno beru, s tím se nic dělat nedá. Nicméně bych se rád vrátil k mému úplně prvnímu vlogu, který se věnoval můj první karton a bylo to o tom, že jsem si poprvé koupil karton cigaret, jelikož už jsem hulil docela fakt hodně. Já doufám, že po té vlogové cestě jsem něco ušel a že už teď dělám vlogy jenom o kartonech cigaret nebo o tom, jak si zapálit, ale že už jsem někde jinde tady s tím vším. Nicméně i tady se objevily komentáře a to je opět docela zajímavé. Píše se tady, dejte mu někdo ránu z milosti. Pak jsem napsal jeden uživatel, který si říká Prokvakvokvois, nebo tak nějak, a ten napsal tohleto. Dej mi milion a já ten jeho slovní průjem zastavím brokovnicí. Já tohodle kokota totiž moc dobře znám. Já si nemůžu pomoct, ale tohleto už je kapánek na hraně. Nenabízel právě, že za milion mě zabije? Tak jsem mu na ten komentář odpověděl a zeptal jsem se ho, jestli to myslí vážně. On už mi ale neodpověděl. A možná je to dobře. No jo no, to kouření bude vždycky téma, který zbudí hromadu emocí. Ovšem, takovýmhle fašismem mě nikdo nedonutí, aby s tím přestal. Prokvakvaj si, tohle je pro tebe. Bez stereo. Ale pojďme k jinému tématu. Co se děje na streamu? Ach ano, soutěž revoluce v ruce. Před každým uživatelským videem upoutávka. Rozkošné. Já bych tu výhru osobně dal Pavlu Novotnému. Protože když na leto vypadne z Prahy, je dobře, ne? Ne, samozřejmě, že ne. Já bych to asi dal Meldíkovi. Už jenom za ten vohos. Když se člověk takhle oblíkne, tak si nic jiného ani nezaslouží, než vyhrát, ne? No každopádně V. Kozelka udělal video. Zdravím VK. Ve kterém říká, zapoj se i ty, že jdou vyhrát krásné ceny. Jak krásné ceny? Co je na tom krásnýho? Právě tle to na houseboatu. I když na druhou stranu možná není nic lepšího, než se vožrat a spadnout do vody. Zábava! Pro mě je dobrá cena peníze. První místo hodně peněz, druhý místo míň peněz, třetí místo ještě míň peněz. Za to si snad už koupíte, co chcete, nebo pojedete kam chcete, ne? No jo, ale co bych zase chtěl do T-Mobile? No každopádně by se teď rád zastavil u gelu na vlasy. Jelikož jsem také uživatel gelu na vlasy, jestli jste to nevěděli. No dobře, asi věděli. A ano, někdy se to přežene, ale to se prostě špatně odhaduje. Kolik toho dáte, počtu vlasů. Matika mi nikdy nešla. No ale každý používá nějaký takový gel na vlasy. Takový ten barevný, co zvláštně smrdí a upřímně na mě moc nefunguje. A když si tohle to dám do vlasů, tak moje vlasy jsou schopné to pohltit během pár hodin. Proto používám tenhle. Je v kostce. Je čirej. Docela hezky voní. A hlavně je to 5+. Hold like a steel. Krása. Přesně tahle ta věcička byla vyrobená pro mě. Je mi jasný, že ne všichni máte rádi gel do vlasů. Ale třeba u mě to je nutnost. Účes, který na mě vypadal dobře bez gelu, jsem měl naposledy ve 4 letech. Jaj, blondáček. Bojkot, baby! No dobře, ani ne bojkot, jako spíš nezájem z mý strany. I když takový video bych samozřejmě dokázal natočit. Mám partu přátel a sekáček na maso. Takže bych měl spíš říct, ještě mám partu přátel. Nebo klidně i něco s tím gelem na vlasy. Mám partu přátel a gel na vlasy. Čau, čau. Zajdem do hospody večer. Jasně, ožerem se. Celý. Dobře, ale k čemu je ten gel? Ale ty ceny mě opravdu nelákají. To tam mohli dát rovnou prázdniny ve srubu na Ukrajině bez elektřiny. To už by mi říkalo víc. No dobře, už toho radši nechám. Už jsem kecel docela dlouho. Tak zatím čau někdy u vlogu číslo 43. Tak zase nikdy na viděnou.